Čtyři dětské folklorní soubory slavnostně nastoupily na dětském krojovaném plese v Bulharech. Poslední lednové nedělní odpoledne v kulturním domě v Bulharech tak bylo ve znamení krojů, dechové hudby, tance a dětské radosti. Dneska jsme tady uspořádali 18. dětský krojový ples a uspořádal ho národopisný soubor Hrozenek. Jaký je program dnešního odpoledne? Tak to odpoledne bylo náročné, začali jsme před tančením Moravskou besedou a teď se tančil polka, valčík, vrtěná verbuňk a teď bude samotná soutěž, nás čeká ve 3 hodiny. Je to trošičku jinak, protože dříve jsme volili krále a královnu v kategorii nad 15 let a protože už nám ty děti ubývají a spíš nám přibývají ty menší děti, tak to teď máme trošičku jinak. Máme 2 kategorie, první kategorie je do 13 let a pak je to od 14 let, druhá kategorie. Můžou tančit i 2 holky spolu a budou prostě volení takoví ti sympatiáci toho plesu. Kdo je v porotě a jestli je tam třeba nějaká novinka nebo opravdu berete stálice? Je tam trošičku novinka, je to trošičku obměněno, protože samozřejmě je vysoká nemocnost. Tak v porotě máme paní Ludmilu Girskou, paní Světlanu Girskou, paní Hanu Minářovou a paní Ludmilu Viktorinovou. No a děvčata nám budou hodnotit samozřejmě i celkový vzhled, úpravu kroje a takový ten vzhled při tom tanci, jak vystupují. Ale ještě než začala soutěž v tanci, nachystali se soubory na Moravskou besedu a vytvořili 5 koleček. Kolik přespolních souborů se dneska zúčastnilo? Tak se zúčastnil kromě národopisného souboru Hrozenek místního z Bulhar, tak se zúčastnil Břeclavánek z Břeclaví, Poměnka z Tvrdonic a Lohovecké děti z Lohovce. My to vnímáme, že vy to opravdu máte pojaté pro ty děti i zábavnou formou, to znamená tou soutěží. Jak to vlastně vzniklo tady ten nápad a jak dlouho už se to tady traduje? A tak ten nápad vznikl v posledních letech, kdy to mají na starosti holky Viktorinovy a tento rok to úplně obměnili, bude třeba taneček s paní Smetákovou a bude i káčátko, takže je to takové pro to oživení, aby se zapojili hlavně i ty malé děti a aby je to bavilo. Tradičně již na krojovém plese v Bulharech hraje dechová hudba Hornobojani s kapelníkem Jakubem Vlkem. Jak vnímají atmosféru dětských krojových plesů z pozice hudebníků? Vracíme se sem strašně rádi, hrajeme tady už snad po 15. možná i víc. Ten dětský ples bývá v neděli odpoledne, takže většinou jsme po plese, protože je plesová sezóna, že? Takže jsme takový nevyspaní, dá se říct, a tady se vždycky tak nějak nabijeme. Když vidíme plno té mládeže, která dorůstá a vlastně pak tady chodí i na ty velké hody, které tady jsou opravdu velice veselé. Jak třeba tady vnímáte tu atmosféru mezi těmi dětmi, že to je třeba i takové soutěživé, tak jak to vnímáte? Je to soutěživé a vidíme, že se to ty děcka strašně užívají. Nedílnou součástí dětského krojového plesu v Bulharech je i dětská tombola. Co všechno pořadatelé do tomboly nachystali? Může tam být dort, je tam spousta sladkostí, je tam spousta i takových her, které jsou na rozvoj vnímání. Je to určeno především jak pro děti menší, tak i pro děti starší, aby všichni byli spokojení. No a především to budou kupovat ty vedoucí těch souborů pro počet těch svých dětí. Takže každé z nich bude vlastně odměněno. Jsem hlavně rád, že národopisný soubor Hrozenek, který tuto krásnou akci pořádá, tak se stará o naše děti, vychovává je v tom duchu folklorním a už to tady spoustu let funguje a myslím si, že je to úžasné.